Takže po reklamní pauze se vracíme stále zpátky na stadion. Skóre je 2-1 pro Petra Baču. Pokud ten zápas prohraje Martin Maňák, vyhrává Stanley Cup. Pokud vyhraje, hraje se ještě jeden zápas, což je rozhodné. Ano. Vítejte po krátké reklamní pauze. Říká, vole. Jo? Hraje. Jsem si odskočil chvíl na záchod a pokračuje se. To se čistě napíče na hajzu, vole. Připraven. Hráči jsou odpočatí, občerstvení. A přichází nový kameraman. Můžu se plně soustředit na pískání. Váče je opatrný. Má nějak také. Hala vyprodána na prostém tisku. Jamuska tady. Jamuska s vlajčkou. Ještě. Vača! Oh. Já to pak budu dělat malý děcka, vole, piče tam, hej. Malý děcka. Tak kromě retardovaných se na to nikdo nebude živat. Ty máš to pouští, vole. Vole. Dobrý. Oh, neproměnil. A máme tady čtvrtou minutu a pokud se nepletu, žádné nastavení. Vypadl puk? Chuch. Maňák má, no, necelou minutu. A začínají mu ty sluzy, je to tady. Je to tady. 2-2, tak to bude psychický boj. Ou! A dá se asi potíženým hráčovi. Prdele, ale to je hauzácký góly, přes tady jsou pěkně na hovno. Bačaj pod tlakem. Ty vole, rychlá smrt. A nevypadlo to ani jednou, ne? Posledních 10 vteřin jsou se asi dohraje v klidu, hráči jsou unavení. Baša má 5 sekund. Konec základní části. Hej, ty tvoje hauzáky, góly, přesterý, příště je pěkně, sero. Jseš pití. Dva jsi mi dal. Podívej, reakce. Občerstvěte se do kamery. Musíte rozklíčovat ještě, ne? Věrná paninka. A nový chytrý udržbáři. Hej, rychlá, to mrdej, co to bude. Všou to letí. Kamerčka. Občerstvenej? Jo, občerstvenej. Ne, nikdy nebudu, teď budu mu dát kopat prdel, kurva, mám zátky, goli se tady příště. Musíš dát hned první náš, co má. V klidu, vole. V klidu, jak si musí být prostě vyhraju. Katastrofický přesné buly. Připravení? Kameraman to zkontroluje. Začíná rychlá smrt. Dvouminutová. Já bych Bačovi teď něco doporučil, ale nemůžu. Na nějakou taky. Oh. Opatrný Bača. Vlastní gol to by byla. Groteska. Bačov nejdůležitější náš kariéry. Jo. Hraje se opatrně. Bačov druhý nejdůležitější náš celé kariéry. Je to 2-2. Pohled na šťastného Maňáka. Pohled na sklameného Maňáka. Maňák má slzy v očích.